Vážení diváci, já vás vítám u otevření metra A. Je 6. dubna 2015, někdy po 15. hodině a my jsme na stanici nádraží Veleslavín, což je tak zhruba prostřední stanice. A tady to se vůbec nezačíná, ale proč bychom tady nemohli začít? Stanice nádraží Veleslavín má tady ten horní vestibul, ze kterého pak vedou podchody nahoru, ve kterém jsou tady ty krásné tabule, na kterých zatím nic není, ale pak tady bude jezdit třeba linka 119, která se tady určitě objeví. Tenhle ten vestibul není zase tak zajímavý, protože tady není zajímavýho, ale dá se z něj jít na tramvaj nebo autobusy. Horní část stanice Veleslavín tvoří autobusový obratiště. Dneska tady ještě nic nestaví, ale od zítra tady bude končit hlavně linka 119, na kterou tady mimochodem někteří turisti už dneska čekají. Další tři nástupiště na nádraží Veleslavín tvoří autobusy do Kladna Slaného, který asi se 119 mají tady krásný malý obratiště u Budky. Vlaková stanice nádraží Veleslavín je tady za tou zdí a nedá se tam nijak dostat jinak než podle přechodu, ale po rekonstrukci toho nádraží by se tam měl udělat podchod z metra. V té nejzalezlejší části toho vestibulu najdeme jenom vejtah a výstup do takové té zalezlé části nádraží Veleslavín. Krom toho, že nástupiště nádraží Veleslavín ražený trojlodní, tady asi žádná informace není, až na to, že se tady veprostřed naskázejí velké hodiny, které má jakoby symbolizovat to nádraží vlakový nad tím. Že nacházíme se teď pod Evropskou ulicí na stanici metra Bořislavka, která je jednolodní a je hluboká asi 28 metrů. A zajímavé je, že stanice má dva vestibuly, ale sklad je jen z jedné strany a z druhé strany jsou výtahy. Takže nacházíme se teď u prvního vestibulu s východem hlavně do sídlišť a je to tady docela hezky osvětlený, jo. Vypadá to tady docela hezky. Takže teď se nacházíme v druhém vestibulu u východu, která mají 20 a 26 a druhý vestibul vede k autobusům, o kterých si povíme pak dál. Takže co se týče autobusu, tak ke stanici Bořislavka bude prodloužená linka 168, která dřív jezdila k nemocnici na Homolce a jinak bude v Bořislavce prodloužená také linka 161, která bude stavět tady o kousek dál, a jinak linka 161 bude zkrácena také ke stanici Bořislavka, která normálně jezdí na Dejvickou. Kromě toho ještě také linky 312, 316 a 356. Takže tady máme obratiště Bořislavka, kde budou končit autobusy 131 a 168, jinak příměstské třístovky a 161 budou končit na bývalém obratiště Bořislavka. Teď se nacházíme u druhého východu z metra, kde na nástupiště jede jenom výtah. Až na to, že tady hrozně fouká vítr, jako na Invalidovně, tak ta stanice není tak hrozná. Tak a teď se podíváme na Petřiny. Stanice Petřiny je sice podobná těm ostatním, ale vypadá, jako by byla pořád rozestavěna, například díky této bublině s nápisem Petřiny. Stanice Petřiny je vlastně skoro stejná jako Bořislavka, protože má jeden výstup eskalátorem a ten druhý vestibul je zařízený zase jenom vejtahama. Až na to, že je to nejhlubší stanice z těch čtyřnových, takže ten eskalátor je taky nejdelší. Tahle stanice je na povrchu nejmenší. Tím myslím, že ten její vestibul se skládá v podstatě jenom tady z konce eskalátoru a zase hned výstupu z metra ven. Přímo před výstupem z metra je i přestup na autobusy a tramvaje, který se už teďka nejmenuje obchodní dům Petřiny, protože na tom místě se nacházíme, ale Petřiny. A konečná Petřiny se prostě přejmenovala na sídliště Petřiny. Druhý výstup metra vede jenom do sídliště, což díky tomu bude mít význam v podstatě jenom pro to sídliště. A tím jsme se dostali zpátky zase na nástupiště s krásnou dlážděnou chodbou a taky mimo to tady to dozorčí stanici, který se říká nějaká koponorka, no vypadá taky jako v rekonstrukci. Takže se podíváme na příští stanici, kterou je nemocnice Motol. Konečná stanice nemocnice Motol je asi ta nejnižší z nových stanic. Je to taky povrchová stanice a má boční nástupiště. Do stanice metra se můžeme dostat dvěma cestama. Ta první cesta vede takhle nahoru po schodech, ale protože nahoře není žádný východ z metra, tak to slouží v podstatě jenom jako obratiště pro lidi, který pak musí sejít dolů po schodech a dostanou se na opačnou stranu nástupiště. Takže východ tady je jenom unikový, ale co se určitě dá říct je, že tohle místo by mohlo být nejhezčí místo pro fotografování metra. Autobusy, které by měly normálně končit na nemocnici Motol, budou muset končit na Vypichu, protože by na to obratiště tady asi nebylo místo. Je ale docela blbý, že ze směru, kterýho to méně vhodný, je přímý přestup na metro, kdežto z té druhé strany musí člověk použít podchod nebo přechod. Minimálně je dobrý, že lidi, co potřebují jít do nemocnice Motol, můžou jít přímo pod chodem z metra. Takže tohle asi tak všechno, co by se k tomu dalo říct. Za nejzajímavější stanici se dá považovat asi... No nedá, vlastně je to celkově takový nudný, ale když už se to postavilo, tak se sem pojďte podívat a bude to tady tak nějak jako do příštích let fungovat. Těším se, až tady bude výluka a my se s váma loučíme. Nová konečná trasy metra A je jedinou hloubenou stanicí na novém úseku a jako jediná z nich je osvícena denním světlem. Na stanicí je vytvořena trvale kotvená podzemní železobetonová stěna zachycující svah, která od stavby metra oddělena revizním prostorem. Stanice je vizuálně rozdělena na tři části. Na obou koncích jsou výstupy tvořené nízkými objekty obloženými modřínovými profily. Ploché střechy jsou osázeny suchomilnou zelení. Střecha nad prostřední částí nástupiště je prosklená. Na vestibul přímo navazuje podchod směřující k fakultní nemocnici Motol.